pánové, vítám vás u další online přednášky. Tentokrát to bude přednáška o Václavu Brožíkovi, malíři, který miloval dějiny. Toto téma jsem si vybrala z jednoho prostého důvodu, protože v současné době v Galerii výtvarného umění v Ostravě je k dispozici výstava věnovaná kresbám Václava Brožíka. Kdyby to šlo, tak byste ji našli v našem grafickém kabinetu a to mě inspirovalo k tomu, abych k tomuto významnému malíři konce 19. století věnovala celou přednášku, protože si myslím, že to je autor, který si to opravdu zaslouží. Takže pojďme na to. V prvé řadě bych vás chtěla informovat o literatuře, s kterou jsem pracovala. V prvé řadě se jednalo o vynikající monografii o Václavu Brožíkovi, která byla vydána v editorské činnosti Naděždy Blažičkové-Horové v roce 2003 při příležitosti velké retrospektivní výstavy Václava Brožíka, která probíhala v prostorách Valštejnské jízdárny a k ní vznikl tento katalog, opravdu velice výpravný, který obsahuje spoustu úžasných obrazových reprodukcí a hlavně vlastně i takový soupis děl Václava Brožíka, takže který má asi 300 položek. Takže vy, kteří se chcete tomuto autorovi věnovat nějak víc do hloubky, tak vřele doporučuji tuto knihu. A dále bych se chtěla zmínit ještě o dalších dvou knihách. Václav Brožík od Josefa Hrubeše, což je bilingválně záležitost česko-francouzská knížka informující o životě a díle tohoto malíře, která vznikla v roce 2014. A dále pak ještě beletristickou knihu Zory Dvořákové o tomto autorovi z roku 2002, která je opravdu psaná spíše jako román, takže vy, kteří spíše inklinujete k beletrii jako takové, tak si myslím, že tato kniha vám udělá velkou radost, protože je velice čtivá, ale zároveň ty nejdůležitější informace se s ní samozřejmě dozvíte. Pojďme už tedy, protože toho máme dneska opravdu hodně, k samotnému příběhu života Václava Brožíka. Ten se narodil v roce 1851, takže letos slavíme vlastně 170. výročí od jeho narození. Narodil se v Železném Hamru u Třemošné, což je nedaleko Plzně, do poměrně chudobné rodiny. Otec se živil jako kotlář, matka samozřejmě byla v domácnosti s dětmi, ale jistý estetický talent tady byl, protože mimo jiné velmi krásně vyšívala hlavně pleny a plachetky na hlavu. Tato její činnost měla i praktický důvod, protože rodina byla poměrně početná, měla 5 dětí a uživit takto opravdu početnou rodinu byl problém, zvláště protože otec velmi často měnil zaměstnání nebo svoje pole působnosti a s jeho výdělkem to mnohdy nebylo jednoduché. Jak už jsem se zmiňovala, v rodině Brožíku bylo 5 dětí, 4 kluci a 1 holka Kateřina. A vlastně nejmladším dítětem byl právě Václav Brožík. Je zajímavé, kolik talentů se do této rodiny vešlo. Nejstarší bratr Josef skončil jako železničář, ale už další bratr František inklinoval k literatuře, vyučil se typografem a potom vydával časopis Ruch od roku 1879, kde mimo jiné hodně psal i o Václavu Brožíkovi, dokonce v roce 1884 na pokračování tady vydával část jeho životopisu a snažil se i tady vlastně ukazovat veřejnosti významné práce svého bratra. A posledním Brožíkovým bratrem, který skončil taky v muzách nebo v náručí muzy, tentokrát divadla, divadelní muzy, byl bratr Jan. Ten se v podstatě od rodiny odloučil velice rychle nebo brzy, odešel za štěstím do Německa, skončil s divadelní společností, kde se živil jako herec. Takže vidíte sami, že opravdu ta rodina byla, pokud jde o talenty, velice pestrá. Rodný dům Václava Brožíka ještě v roce 2010 spíš připomínal ruinu, ale naštěstí v současné době prošel opravdu velmi zásadní rekonstrukcí, je opraven a v současné době tam je jakýsi památník, připomínka života Václava Brožíka, o čem svědčí i pamětní deska, kterou můžete najít na fasádě tohoto domu.
a o odkaz tohoto umělce se stará přímo společnost věnovaná tomuto malíři. Pokud jde ovšem o další životaběh Brožíkův, tak v Třemošné nezůstal, jak jsem už naznačila, otec velmi často měnil zaměstnání, takže už v roce 1854, kdy Brožík měl v podstatě 3 roky, odchází celá rodina do Prahy, kde získal zaměstnání otec v Ringhoferově továrně na vagony na Smíchově. Bylo to velmi lukrativní povolání, které v podstatě ho potom provázelo už celým životem až do odchodu do důchodu. Byl velmi žádaný, šikovný, takže myslím si, že finančně si tím rodina velmi polepšila. Brožíkovi žili v domě u Českého lva v Plzeňské ulici v Košířích. Bohužel tento dům už v současné době nestojí, takže ho ani v Praze nehledejte. Víme o tom, že Václav Brožík se, protože odešel do Prahy opravdu jako malé dítě, tak Prahu vnímal jako svoje rodiště, velmi rychle se si tady zvykl a ví se o něm, že už od dětství velice rád kreslil. Takže když se mohl dostat k něčemu, co kreslilo, tak byl přešťastný a ví se o tom, že opravdu maloval, kde se dalo. Sousedi by o tom asi mohli povídat, protože hodně často pomalovával i různé ploty a domy a podobně. Takže ta jeho vášeň byla opravdu velmi znatelná a hlavně jeho bratr František si ji všímal velice intenzivně a snažil se v tomto směru Václavovi pomoct, dát mu pomocnou ruku jako jediný v podstatě v rodině, protože jinak rodiče k tomuto jeho talentu a životnímu snu samozřejmě byli slepí, nevěřili mu. Díky Františkovi začal Václav navštěvovat v rozmezí let 1864 až 66 litografickou dílnu na Malé Straně, kde si myslím, že ho čekala velká budoucnost, nicméně bohužel v roce 66 propukla prusko-rakouská válka, která vyústila v konflikt u Hradce Králové, díky čemuž Prusové vstoupili i do Prahy a spousta firem díky tomu zanikla, čehož dokladem byla i právě zmiňovaná firma, litografická firma Michala Kučery. Takže Václav Brožík, by měl dobře našlápnuto, tak velmi záhy už po 2 letech musel toto řemeslo opustit. Pak ještě jistou dobu, ale opravdu velice krátkou dobu, pracoval ve Smíchovské továrně na výrobu porcelánu, ale tato práce ho nijak neuspokojovala, protože byť dostal možnost malovat na hrníčky, tak témata, která měl k dispozici, která byla v té době žádaná, se mu nelíbila, takže z této firmy velmi záhy odešel. Nicméně, i když se protloukal, jak mohl, tak naštěstí Pán Bůh nad ním držel ochrannou ruku a měl štěstí na lidi, na jakési mecenáše, kteří si všimli jeho talentu a dokázali opravdu ho finančně podporovat natolik, aby si dál mohl jít za svým snem. Jedním z prvních jeho mecenášů byl Pavel Vnouček, milovník umění a pražský sládek. Díky němuž začal Brožík chodit do soukromého vyučovacího ústavu Františka Hausera v Praze ve Vodičkově ulici. Bylo tomu proto tak, protože i když talent bezesporu měl, dokonce když své kresby s přímluvou zase jiných lidí ukazoval rektorovi Akademie výtvarného umění v Ostravě v Praze Trenkwaldovi, tak ten samozřejmě talent zde bezesporu viděl, ale řekl, že je zde problém v tom, že Brožík má příliš nízké vzdělání. Proto začal velmi intenzivně navštěvovat právě vyučovací ústav Františka Hausera, aby si tento handicap doplnil. A dalším jeho mecenášem byl August Švagrovský, kterého můžete tady vidět na dobové fotografii, který byl synem podnikatele v dřevařství v Roudnici a právě Brožík jezdil do Roudnice, navštěvoval Roudnický zámek, kde byly velké umělecké sbírky, které tady umístili Pernštejnové a tady se právě poprvé na vlastní oči mohlo setkávat s obrazy, grafikami, kresbami, mohl si je kopírovat, prohrabovat se v zámecké knihovně, kde nacházel spoustu zajímavých podkladů. To byl svět, kterým se mu začínal otevírat a který ho vlastně zase nasměroval blíž k výtvarnému umění jako takovému.
Rodina Švagrovských dokonce Brožíka svým způsobem brala jako takového si adoptivního syna v uvozovkách a rozhodla se, že zafinancuje i další jeho výtvarné vzdělání a nabídla mu, že mu bude financovat soukromé hodiny přímo u Josefa Mánesa, což si myslím, že byla velmi velkorysá nabídka. Problém byl ten, že v danou chvíli Josef Mánes již byl velice nemocen, byl nervově velmi labilní a už nebyl schopen mít nějaké žáky. Takže od toho muselo být upuštěno. Nicméně od roku 1870 se mladého Brožíka ujal další umělec Emil Jan Laufer, odchovanec Vídeňské akademie, který si ho vzal pod svá ochranná křídla a vlastně učil ho základy malby. A potom se mu opravdu už definitivně splnil sen, protože byl přijat, když splnil všechny podmínky, na Akademii výtvarného umění v Praze přímo k profesoru Antonínu Hotovi. Jehož obraz můžete vidět tady, je to zástupce koncilu mistra Jeronýma Pražského, olej na plátně, který má ve sbírkách galerie hlavního města Prahy. Takže Antonín Hota v podstatě byl autor, který se zabýval historickými náměty, což byla oblast, která byla Brožíkovi velmi blízká a velmi k ní inklinoval, jak se ještě dozvíte. Ale s tou formou, kterou Antonín Lhota ve své tvorbě používal, příliš nesouhlasil. Nelíbila se mu, potřeboval mít jiného profesora, ke kterému by zhlížel, od kterého by se učil a u kterého by čerpal inspiraci. Nicméně zatím se spokojil aspoň s tím, že mohl navštívovat akademii, kde vydržel 2 roky. A díky tomu, že zase financoval mu studia, tentokrát další mecenáš, jímž byl Alexander Brandeis. Jeho portrét můžete vidět na té malé kresbič, na tom malém obrázku dole. Je to v podstatě jenom obraz, který byl přefotografován a dokolorován a našel se v pozůstalosti Brožíka. Takže nevíme, kdo je jeho autorem, jestli přímo Brožík nebo někdo jiný. Každopádně těch možností je samozřejmě hodně, protože Brandeis byl velmi, bych řekla, osvícený statkář žijící v Suchdole u Prahy, který miloval umění a podporoval mladé začínající umělce, kdy si byl vědom toho, že začínají, nemají dostatek financí, potřebují zázemí k tomu, aby se mohli věnovat tvorbě a vlastně vymalovávat se. Takže pod svou střechou hostil ať už třeba Ženíška, Mikoláše Alše, Chytusiho, ale i třeba sochaře Myslbeka. A tito začínající mladí umělci mu potom z děku věnovali svou tvorbu a samozřejmě se mu snažili revanžovat způsobem, který byl pro ně příznačný. Nejinak tomu bylo i u Brožíka. Tady vidíme právě portrét Heleny Brandeisové, což byla dcera statkáře Brandeise, který jejíž portrét Brožík namaloval v roce 1899 a v současné době je opět umístěn v galerii hlavního města Prahy. Takže vidíte, že opravdu i toto byla forma, jak poděkovat. Už jsem mluvila o tom, že souběžně, když navštěvoval Akademii výtvarného umění, tak zároveň chodil i na soukromé hodiny k Emilu Lauferovi, žáků historické nebo absolventů Vídeňské akademie u Christiana Rubena, který opravdu ho hodně naučil, rozhodně víc než ta akademie, o které jsem hovořila. Brožík opravdu měl byl velmi pilný a snažil se veškerý svůj volný čas opravdu věnovat malbě. Ví se o něm, že pracoval klidně 12 hodin denně, od rána od 6 až do 6 do večera. Byl opravdu, snažil se pilovat svoji techniku a hlavně i kromě toho, že prakticky ovládal čím dál lépe malbu, tak si doplňoval vzdělání i pokud jde o historii dějin umění, popřípadě o to, díky tomu, že poznával malbu i jiných umělců. Jeho velkým vzorem se stal Jan Matejko.
polský malíř, který v roce v 70. letech vystavoval velmi často v Praze, na Žofíně, a právě Brožíkovi naprosto učaroval jeho obraz Rejtán pár Polska, který byl právě vystaven v Praze na počátku 70. let. To je on, tady ho můžete vidět, je to obrovská malba, která má skoro 3 metry na 5 metrů a opravdu je to velkolepé dílo, kde právě v Matejkovi Brožík v té chvíli poznal velkou inspiraci a rozhodl se, že opravdu lhota není ta správná cesta, ale právě Matejko, člověk, který je velmi emoční ve svém projevu, historii dokáže zpracovávat velmi dynamickým způsobem a objevitelským způsobem. Takže díky tomu se rozhodl, že opravdu se chce věnovat v malbě hlavně historickým tématům, a snažil se právě doplňovat vzdělání i díky tomu, že studoval různé historické knihy, časopisy, chodil do kostelů, kopíroval si staré fresky a tím způsobem vlastně dosahoval neustále většího lepších a lepších výsledků. V tom všem ho opravdu podporoval již zmiňovaný bratr František, kdy jehož zde jsem nalezla fotografii Václava Brožíka, v té době už žil v Paříži, takže je to někdy z přelomu 70. a 80. let. Nicméně tady je krásné vročení, kdy Václav píše svému bratru. Mému milému bratru Františkovi a drahé švakrové Alojzi na památku dává upřímný bratr Václav Paříž 8. ledna 1880. Opravdu byli si velice blízcí v podstatě do konce Františkových dnů, který zemřel velice nečekaně, už v roce 1887 ve svých 43 letech, a měli spolu s bratrem velké plány, přáli si dokonce spolu vydat Českou kroniku, kterou by Václav ilustroval, ale k tomuto snu už bohužel díky skonu bratra Františka nedošlo. Ambice pokračovat ve střebávání umělecké tvorby dál a dál a učit se víc a víc pokračovaly a najednou Václavovi byla Pražská akademie malá a jeho sny se začaly upírat k Drážďanům. Takže opět našel mecenáše, který byl ochoten mu cestu do Drážďan a studium na zdejší akademii financovat, tím se stal Alois Oliva. A v roce 1871 Václav Brožík opravdu vyrazil do Drážďan. Zdejší pobyt byl pro něj zase velmi podnětný, i když musím říct, nebo sám přiznával, že studia na akademii ho zklamala, protože tam nenašel žádný kvalitní pedagogický vzor. A navíc akademie opravdu v druhé polovině 19. století byly hlavně o kopírování, kdy studenti se učili kreslit podle modelů a v podstatě k malbě jako takové se dostávali opravdu velice zřídka. Což vadilo Brožíkovi, protože on měl opravdu ambice malovat a proto velmi často chodil do drážďanského Zwingru, kde kopíroval staré mistry, ať už to byl Dürer, Holbein, Cranach a další. To byla jeho škola života. A už v Drážďanech vytvořil jeden ze svých velmi známých obrazů, jmenoval se Svatební průvod Záviše z Falkensteina s královnou Kunhutou, který následně vystavil a sklidil s ním první velký úspěch, aspoň první velký zahraniční úspěch. Tento obraz si shodou okolností koupil cizinec, byl to konzul ze Siamu a byl ochoten za něj zaplatit, jak jsme se dozvěděli z archivních materiálů, $550. Takže to byl takový jeden z prvních velkých odrazových můstků Václava Brožíka, který ho inspiroval v tom, že ta cesta, kterou se dává, je správná a podnítil ho ještě k aktivnější tvorbě. Z Drážďan se v roce 1872 Brožík vrátil zpátky do Prahy, kde si zřídil ateliér společně s blízkým přítelem Františkem Ženíškem, s kterým se znal už z akademie, a tady začal malovat právě hlavně historické obrazy. Tady vidíte
promítám vám reprodukci obrazu Jan Amos Komenský se loučí s Karlem starším ze Žerotína, který byl namalován v roce 1873 a je ve sbírkách Galerie výtvarného umění v Ostravě. Je to ještě opravdu malba, která v kontextu Brožíkovy tvorby spadá do 70. let, opravdu do začátku jeho aktivní výtvarné tvorby, kdy je ještě velmi uhlazená, i barvy nejsou ještě tak zářící a sité, jako tomu bude v budoucnosti. Nicméně je to obrovský doklad toho, jak tento v podstatě v té době 22-letý začínající malíř už si byl schopen poradit opravdu s velmi zajímavými tématy. Pro Brožíka je typické, že i když maloval historické obrazy, kdy se snažil seznamovat s historickými podklady, četl různé legendy, kroniky, znal palackého dějiny, tak přesto v některých případech se stává, že zcela záměrně a vědomně se odchýlil od reality a dochází kde v jeho obraze k jistému významovému posunu. Dokladem je i tento obraz, protože je tady zobrazen Jan Amos Komenský se svým mecenášem Karlem starším ze Žerotína, kdy v podstatě Komenský byl o 26 let mladší než Karel starší ze Žerotína, ale tady je zobrazen jako stařec. A vlastně podoba Karla staršího ze Žerotína je zde naprosto fiktivní. Jo, tady nevím, jestli se nedal dohledat jeho portrét, nebo prostě toho nebyl Brožík schopen, nebo k tomu měl jiný důvod, ale opravdu takhle Karel starší ze Žerotína nevypadal, je to jenom prostě umělecký záměr Brožíkův. Komenský byl nebo Brožíkovým tématem poměrně často. Tato osoba ho velmi často inspirovala. Jenom namátkou tady dokládám obraz, který se nachází ve sbírkách Akademie věd České republiky. Jmenuje se Jan Amos Komenský ve své pracovně v Amsterdamu a je z roku 1891. Takže tady vidíte, mezi tím předchozím obrazem a tím, co vám teď promítám, je 20-letý rozdíl a vidíte, že samotná forma zpracování i světelné podmínky a koloristické podmínky v tom obrazu jsou už zcela jiné. Bylo to dáno i tím, že Brožík už v té době měl za sebou návštěvu Holandska, která ho velmi inspirovala a v jeho tvorbě ho velmi posunula dál. Nicméně, teď se ještě věnujeme Mnichovu, protože to je další destinace, která byla v životaběhu Brožíka zásadní. Pobýval tady mezi lety 1873 a 1874. Měl ambice tady navštěvovat přímo ateliér Karla Theodora von Pilottyho, historického malíře, kterého si velice vážil. Dokonce se s ním i osobně setkal. Pilotti viděl jeho práce, které obdivoval. Dály se mu velice zdařilé, ale ve své době byl natolik vytížený, že si nemohl dovolit už přímo dalšího žáka. Proto Brožíkovi nabídl, že se stane jakýmsi náhradníkem, kterého napíše do pořadníku a až bude volné místo, tak se ho velice rád ujme. Nicméně víme o Brožíkovi, že byl člověkem, který byl velmi horké krve, byl velmi netrpělivý, v mnoha směrech potřeboval věci řešit hned a při představě, že by měl čekat až někdy, dojde k tomu, že by se ho Pilotti ujal, tak to prostě nebyl schopen. Proto teda v Mnichově ještě nějakou dobu žil, vzdělával se zde sám tím, že opět navštěvoval různá muzea, galerie, hlavně Alte Pinakothek, ale v podstatě akademii tady nenavštěvoval. Známe už i další práce, které namaloval v Mnichově. Je to například obraz Smrt svaté Irie. Tento obraz má velmi zajímavou osobní rovinu, protože zase z životopisu Františka Brožíka, bratra Václava Brožíka, víme, že o této legendě se Václav dověděl, když jel do Mnichova a na nádraží vlakovém si koupil jídlo a to jídlo bylo zabaleno do rodinné kroniky.
A když toto jídlo pozřel, tak si začal číst v tom cáru papíru a tam se právě dověděl o tématu svaté Irie. Svatá Irie byla velmi zbožná žena, žijící v Portugalsku, která nicméně měla několik ctitelů, kterým ovšem odolávala, protože se zasvětila Bohu. No a jeden z jejich ctitelů v podstatě vymyslel pomluvu, že podlehla jistému muži a díky tomu vlastně člověk, který ji velmi miloval, tak ji nechal zabít. Takže vlastně zemřela pro svoji víru, nebo pro víru v Krista, v podstatě jako jakási novodobá mučednice. A tady právě Brožík vytvořil obraz, kdy Irie je zavražděna a její vrah, její tělo odklizuje a háže ji do vody. Nebo snaží se ji hodit posléze do vody. Je to obraz, který je datovaný rokem 1873. Vlastní jej Muzeum umění v Olomouci. A víme o tom, že vznikla i druhá varianta téhož námětu, ta ale není na území naší republiky, ale nachází se v soukromé sbírce v New Jersey. Tady vám ještě souběžně promítám dílo Gabriela von Maxe, což byl další významný malíř historických námětů, který v roce 1865 vytvořil i dílo s názvem Svatá Julie. A jistou dobu se tvrdilo, že tady byl velmi intenzivně Brožík právě tímto obrazem inspiroval při tvorbě obrazu Smrt svaté Irie a v podstatě, že do jisté míry ho, dá se říct, okopíroval, což samozřejmě on striktně popíral. Obraz svatá Irie má i svůj protipol, Pandám. Je to obraz, který zobrazuje příběh dvou milenců Anežky Steinhauserové, ceny německého, pražského, myslím, že krejčího a Zikmunda ze Švamberka, šlechtice, kteří se milovali, ale vlastně byli mladými lidmi patřící do znesvářených rodin, protože Zikmund byl husita a Anežka byla katolička. A tady byl Brožík inspirován pro změnu příběhem románového charakteru. Byl to román, který napsal Karel Sebastian Herloš s názvem Husité. A když se podíváte na ten obraz, taky má dvojí provedení. Ten pravý vlastní Západočeská galerie v Plzni a ten vlevo galerie hlavního města Prahy. Ten plzeňský obraz byl vytvořen jako první v roce 1875 a ten druhý na výšku byl vytvořen druhotně, protože poté, co tento obraz vznikl, tak si byl vytvořen pro významného pražského šlechtice, který finančně podporoval Brožíka, ale souběžně v daném období Brožík podepsal velmi nevýhodnou smlouvu s jedním vlastně prodejcem obrazu v Praze, Mikulášem Lehmannem, který vlastně v té smlouvě se zavázal, že Lehmann bude vlastně mít jakési předkupní právo na veškerou tvorbu Václava Brožíka. A když teda Lehmann zjistil, že tady pracuje pro někoho jiného Brožík, tak se velmi striktně ohradil a v podstatě chtěl se s Václavem Brožíkem soudit. Takže Brožík to vytvořil tak, že vyřešil tak, že pro Lehmanna vytvořil další obraz, který je tematicky stejný, ale vidíte, že po té formální nebo po té kompoziční stránce už je odlišný. A co je ještě zajímavější, téma husitské, ale jak když se podíváte, tak v podstatě ti hlavní protagonisté, milenci, kteří oba dva přijdou o život, jako v době v podstatě Romeo a Julie, tak jsou zasazeni do reálií 30leté války, tedy 17. století, o čem svědčí vlastně i jejich oblečení. V Praze, když ještě po druhé nastoupil Brožík na akademii, tentokrát už k Janu Svírcovi, tak dokončil obraz, kterým se velmi proslavil a ten nazval Julie Šamberková v roli Messaliny. Ten obraz vznikl v roce 1876, v současné době je v majetku Národní galerie
A vlastně je to historický obraz, kdy Messalina byla třetí manželkou Klaudia, císaře Klaudia, žila prostopášným životem a dokonce v době, kdy její manžel nepobýval v Římě, tak se podruhé provdala za jistého senátora, takže vlastně byla bigamní a díky tomu vlastně přišla, jí nechal její zabít její manžel. Takže skončila neslavně, nicméně toto téma bylo velmi žádané a vznikla i divadelní hra, kde právě Julie Šamberková, hvězda, herečka v dané době, která hrála v Prozatímním divadle a byla velice oblíbená, tak byla velmi úspěšná v této divadelní roli a v kostýmu Messaliny právě i Václav Brožík zachytil. Ten obraz má taky zajímavou genezi, byl od Brožíka koupen za 6000 zlatých herečtiným obdivovatelem, který potom z lásky ten obraz věnoval. A on potom v nějakou dobu byl opravdu v majetku rodiny Šamberků, nicméně Julie nakonec spáchala sebevraždu a manžel po její smrti tento obraz prodal Národní galerii, proto se vlastně ocitlo toto plátno i v těchto sbírkách. Pro Václava Brožíka byl opravdu přelomový rok 1876, kdy se rozhodl, že odjede do Paříže. Byla to poslední destinace, pro kterou se rozhodl a věřil, že tady konečně nalezne štěstí, protože Paříž v té době samozřejmě byla jakousi mekou umění. Probíhaly tady pravidelně salony, které byly velmi populární. Byl tady Louvre, byla tady akademie, takže spousta možností, jak se zase umělecky posunout. Takže v tom roce 1876 získal subvenci od Vojtěcha Albrechta Hraběte z Kounic a díky tomu získal dostatečnou finanční podporu k tomu, aby mohl odjet do Francie, do Paříže a nějakou dobu tady žít. Aby nebyl na to tak sám, tak samozřejmě dostal jistá doporučení a v Paříži se ho mimo jiné ujal i zde delší dobu žijící český malíř Jaroslav Čermák a potom i další lidé. Takže byla to opravdu ze strany Václava Brožíka obrovská odvaha, protože neuměl francouzsky, v podstatě jel naprosto do neznáma a netušil, jak se to dál bude v jeho životě odvíjet. Ale měl obrovskou chuť malovat a obrovskou vůli se prosadit, což se projevilo už další rok, kdy vlastně v roce 1877, rok poté, co žil v Paříži, už vystavoval v salóně. To je obraz, kterým se v Paříži představil poprvé, je nazván Husitka, alias epizoda z husitských válek v Čechách v roce 1419. V současné době tento obraz najdete v Městském muzeu ve Velvarech a zpracovává zase téma husitství, kdy husitské ženy v podstatě byly chytány v minulosti, znevažovány a prodávány za drahý peníz jako prostitutky německým zájemcům v Kutné Hoře, Němcům žijícím v Kutné Hoře. Takže takové hodně kontroverzní téma. Jak vidíte, ta malba je velmi akademická, zase uhlazená. Nicméně neříkám, že díky ní v Paříži Václav Brožík se nějak víc prosadil, ale minimálně na sebe upozornil aspoň tak, že dobové kritiky o něj psali, že jeho tvorba není špatná, což mu samozřejmě úplně tak nevyhovovalo. On by byl raději, kdyby se prosadil mnohem více, ale to si musel ještě rok počkat. Počkat si do roku 1878, kdy opravdu nastal zlomový okamžik v jeho životě a tvorbě, a jeho jméno Václava Brožíka začala v superlativech skloňovat umělecká kritika, ale i umělecká veřejnost Paříže. V tom roce 1878 se kromě salonu v Paříži konala i světová výstava,
která samozřejmě byla velmi hojně navštěvovaná a zase z životopisu Václava Brožíka víme, že tenkrát ho navštívili v Paříži i jeho přátelé Ženíšek a Myslbek a právě v Paříži vznikl i portrét Myslbekův od Václava Brožíka, který v současné době najdete v Národní galerii v Praze. Bylo to vlastně opravdu jediná návštěva Myslbeka v Paříži, později se tady už nikdy nedostal. Nicméně musím říct, že s Brožíkem si byli velice blízcí, v podstatě byli takový přátelé, jak sami říkali, na život a na smrt, což spečeťovali různým způsobem, mimo jiné i tím, že Brožík byl třeba Myslbekovi na svatbě jako svědek. Velmi intenzivně spolu korespondovali i v době, kdy prostě Václav Brožík žil už dlouhodobě v Paříži, Myslbek byl v Praze a díky tomu známe spoustu zajímavých faktů právě z kontextu života umělců té doby, protože ty dopisy jsou opravdu velmi, bych řekla, nabité informacemi. Teď už ale zpátky k tomu, čím vlastně zaujal salon, po případě Paříž Václav Brožík v tom roce 1878. Byl to obraz s takovým poměrně krkolomným názvem, ale na to si musíte u Brožíka zvyknout. U něj je to typické, že ty názvy obrazu jsou opravdu velice dlouhé. Plátno se jmenuje Svatební poselství českého uhorského krále Ladislava Pohrobka na francouzském dvoře Karla VII. V roce 1457. A v současné době ho naleznete ve sbírkách Pražského hradu. Bohužel vám tady ukazuju jenom takovou velmi nepovedenou reprodukci právě už zmiňované monografie, protože tato nástěnná malba se nachází v Pražském hradě v Ružíkově sále, který není běžně kdy přístupný, takže se v podstatě ani moc tento obraz nefotografuje a nedá se dohledat. O co tady v podstatě jde? Poselství vedené Zdeňkem ze Šternberka, to je ta postava, která téměř pokleká před francouzského krále Karla VII. Byla vyslána z Prahy Ladislavem Pohrobkem právě k francouzskému dvoru, aby krále požádala o ruku dcery Magdaleny. Takže takovýhle velmi důležitý mezník, na který právě slyšela i Paříž, nebo respektive Francie, protože jsou to dějiny nejen české, ale i francouzské. Tady se vlastně spojila česká, nebo měla spojit česká a francouzská historie. Osud tomu ale chtěl, že ke svatbě nikdy nedošlo, protože v roce zásnub Ladislav Pohrobek zemřel a ještě se svojí nastávající ženou se vlastně ani nikdy teda osobně neviděli a nepoznali. Nicméně tento obraz, protože opravdu byl namalován velice zdařile a měl gigantické rozměry, opravdu na sebe upozornil velmi zajímavým zpracováním, byl vnímán jako jeden z nejlepších obrazů celého salonu a to je opravdu vyznamenání, protože v salonech bylo vystaveno přes 8000 obrazů, takže ta konkurence byla obrovská. A Brožík za něj získal i velmi takové lukrativní vyznamenání, takzvanou zlatou medaili druhé třídy, která ho opravňovala k tomu, že další ročníky salonu mohl doplnit o svoji tvorbu bez toho, že jeho dílo muselo projít nějakým předvýběrem, kdy umělecká komise se scházela a právě vybírala, které dílo bude umístěno na salonu a které ne. A co je podstatné, tenkrát si v podstatě Václava Brožíka poprvé více všiml i významný obchodník a sběratel s uměním Charles Sedlmayr, který byl ve své době v Paříži naprostou špičkou, sbíral hlavně barbizony, ale samozřejmě, když měl možnost, tak se zabýval i jiným typem umění a opravdu měl čuch na obchod.
Takže vycítil, že Václav Brožík je opravdu velmi ambiciózní, talentovaný mladý muž, který má před sebou velkou budoucnost. Takže nejen, že si od něj koupil tento obraz, ale zároveň mu nabídl i, co to je on na té fotografii, zároveň mu nabídl i bližší spolupráci a vlastně uzavřeli spolu smlouvu, která je potom provázela celý život, kdy Sedlmayr měl opět možnost předkupního práva na tvorbu Václava Brožíka. Sedlmayr nakonec nenechal věc náhodě a dokonce si přizval Václava Brožíka i do rodiny. On byl otcem pěti dcer a jednu z nich, Hermínu, i nabídl Václavu Brožíkovi. Mladí lidé se do sebe zamilovali, byla svatba už v roce 1879, takže poměrně záhy, a Václav Brožík začal žít v rodině Sedlmayrů. Tady jsou dvě krásné olejomalby komorního charakteru, které byste našli ve sbírkách Západočeské galerie v Plzni, kdy Brožík zaznamenává vlastně, jak vypadal interiér bytu tohoto významného sběratele umění, který byl přeplněn samozřejmě uměleckými díly a velmi krásným mobiliářem, protože samozřejmě, že sběratel musel reprezentovat i tím, v jakém prostředí se pohybuje, kde si zve své obchodní partnery. Toto je Hermína Sedlmayrová, o které už byla řeč. Na tomto portrétu ji zachytil Václav Brožík jako 17-letou, takže v podstatě chvíli před svatbou. Brožík byl o 10 let starší než jeho nastávající. Jejich manželství bylo poměrně šťastné, i když vzniklo z takového trošku kalkulu, protože Sedlmayr tím, že měl uzavřenou tuto smlouvu s Brožíkem a zároveň Brožík se stal jeho zetěm, tak si nárokoval právo i hodně zasahovat do jeho tvorby, do toho, co bude malovat, pro koho bude malovat, jakými tématy se bude věnovat. Fakt je ten, že obchodovat s uměním uměl, a to nejen v rámci Evropy, ale i Ameriky, kde měl spoustu odběratelů, kteří po jisté době si oblíbili tvorbu Brožíkovou, a spousta jeho pláten díky tomu vznik vlastně v současné době se nachází i za oceánem. Jak už jsem řekla, manžela se vzali v roce 1879 a Hermína přišla do manželství s poměrně vysokým věnem, čítajícím hodnotu 400 tisíc marek. Měli spolu i děti, dvě děti, syna Morise a dceru Olgu. Obě dvě děti Brožík, jak ještě uvidíte, portrétoval. Nicméně mnohem častěji samozřejmě portrétoval svoji ženu Hermínu, čehož dokladem i je tento obraz ze sbírek Galerie výtvarného umění v Ostravě. Obraz vznikl pravděpodobně v roce 1894. A asi takový nejreprezentativnější je pak podobizna umělcovy choti v životní velikosti, kterou vlastní Galerie hlavního města v Praze. Je to obrovský portrét, opravdu mající 2 metry na výšku, a Brožík jej vytvořil při příležitosti 25. narozenin své ženy. Tady je portrét syna Morise a tady dcera Olga. Dcera Olga mu byla jakousi múzou, zaznamenávali ji opravdu několikrát. Toto je třeba její podobizna, kterou najdeme ve sbírkách Umělecko-průmyslového muzea, kdy jsou zde zachyceny velmi věrohodně její osobnostní rysy, kdy byla velmi podobná své matce, proto nikdy v minulosti konzistorici, než došli k konečnému konsenzu, tak tyto dvě ženy zaměňovaly, takže i tento portrét tuším byl někdy vnímán jako, že se mělo jednat o Hermínu a ne o Olgu. Ale v našich sbírkách ostravských máme i krásný obraz mládí, zobrazující umělcovou dceru, který byl i, jak jsem dohledala, reprodukován v ročníku Zlaté Prahy ve 20. letech. A tady vidíte, že ty portrétní rysy Olgy jsou poněkud jiné. Ona je tady opravdu upravena spíš do takové té
idealistické podoby, kdy i ta malba je mnohem, řekla bych, uhlazenější, akademičtější, než tomu bylo na předešlém portrétu a má v sobě velký nádech secese, o čem svědčí i ty motivy objevující se na pozadí figury. Tady se spíš opravdu stává Olga jakýmsi symbolem múzy inspirace. Toto je tchýně Brožíka, taktéž Hermína Sedlmajerová. A už na tomto portrétu můžete vidět to, co potom bude pro Brožíka příznačné, jak skvělým byl portrétistou, že dokázal skvěle zachytit opravdu osobité rysy portrétovaných postav, tak díky tomu, že v roce 1879 navštívil Holandsko a velmi intenzivně nasál zdejší malbu, hlavně spadající do 16. až 18. století. Navnímal si portréty Van Dyckovy, ale i za holandská zátiší, kdy Holanďané opravdu hlavně v době baroka byli vynikající, pokud jde o zobrazování různých materiálů, dokázali v malbě zachytit hedvábí, krajku, samet, různé materiály, nejen teda textilie, ale skvěle zachycovali i ovoce, zeleninu. Prostě ta jejich tvorba v tomhle je naprosto nepřekonatelná a toto všechno v podstatě tady Brožík nasál a dokázal to potom přenést i do jeho vlastní tvorby. Takže potom opravdu byl unikátní, i pokud jde o zachycení různých materiálů, což ještě uvidíte. Toto je další obraz ze sbírek Ostravské galerie nazvaný Dáma z Loutnou, který taktéž byl publikován ve Zlaté Praze. Jsou to 70. léta, takže ta malba je ještě poněkud archaičtější, než tomu potom bylo v 90. letech, kdy byl Brožík na svém uměleckém vrcholu. Ale tady hlavně bych chtěla zmínit, že se mi podařilo dohledat na internetu aukční katalog z roku 37, kdy v aukční síni Horejš tento obraz byl prodán nebo byl vyvoláván za hodnotu 8000 korun. A až potom následně se po nějaké době dostal do našich ostravských sbírek. Hlavně v 90. letech, jak jsem říkala, byl Brožík na jakémsi svém největším uměleckém vrcholu, stál na piedestalu, takže získával velmi lukrativní zakázky a spodoboval i významné osobnosti nejen kultury, ale i politiky české. A tady je třeba jenom dokládám podobiznu Marie Rígrové Palacké z Galerie hlavního města Prahy. Tady vidíte Marie Rígrová Palacká, rozená Palacká, provdaná Rígrová, byla žena velmi filantropického zaměření, vlastenka, která v podstatě i díky tomu, možná i svému věku, v kterém je tady zachycena, je oblečena do černého oděvu, který je velmi skromná ve své podstatě a to se nedá říct samozřejmě o všech portrétovaných. Dokladem toho je portrét Dámy s chrtem, kde opravdu je to jedno z nejvýznamnějších Brožíkových děl z Národní galerie. Tady právě je to ten případ, kdy bohužel nevíme, kdo je tady portrétován, ale pravděpodobně se jedná o velmi vysoce postavenou šlechtičnu, která je tady zobrazena v podstatě ve velmi reprezentativní pozici. A to je ten doklad toho, jak vidíte, že opravdu si vyhrál nejen s malbou, pokud jde o koloristickou otázku, ale i otázku světla a, jak jsem říkala, podchycení těch materiálů. Zobrazoval i třeba houslistu Františka Ondříčka. Byli si blízcí už v době dospívání nebo mládí, kdy spolu pobývali v Paříži, tak měli stejného mecenáše, barona Dervajse, a proto pracovali. František Ondříček byl, jak je vidět už z toho obrazu, houslistou, který se velmi rychle prosadil a vlastně získal posléze světové renomé. Takže Brožík mu vytvořil hned několik portrétů, ale ten, co tady vidíte, který vlastní České muzeum hudby, tak ten je vlastně asi jeden z nejreprezentativnějších.
A v neposlední řadě, pokud jde o portréty, tak vám tady promítám portrét staré ženy. Ten obraz vznikl těsně před Prožíkovou smrtí a tady vidíte, jak se ta jeho tvorba už dostávala úplně do jiných intencí. Ten akademismus, ta ulazenost, typická pro 19. století, pro klasicistní malbu, je pryč. Ten rukopis se uvolňuje, je mnohem dynamičtější, uvolňuje se i forma, i barva. Úplně jinak tady pracuje nejen s barvou, ale i se světlem. V podstatě tady se blíží k intencím začínajícího, nebo v té době už teda na vrcholu se objevujícího impresionismu. Pro Brožíka jsou typické i žánrové výjevy. V Galerii výtvarné umění máme tady tento krásný obraz, který bohužel na této reprodukci moc nevynikne, ale je shodou okolností zastoupen na současné výstavě, o které jsem mluvila v úvodu. Je nazván První krůčky a je dokladem toho, že opravdu Brožík navštívil to Holandsko, které je typické pro těmi takovýmito žánrovými výjevy. Je to vlastně skupinový portrét, který je skryt do jakéhosi žánru, jak jsem říkala, do dějové linky. A zajímavá je i tady ta uvolněnost, která je typická pro rodinnou atmosféru. Nemělo se teda jednat o zakázku, která by měla reprezentovat daného člověka, kde by byl zobrazen opravdu v jakési strnulé pozici, tak jak bývalo zvykem, ale naopak jde o uvolněnou atmosféru, o rodinný žánrový výjev, kdy dochází k tomu, že jednotliví členové rodiny jsou přítomní zajímavého mezníku, kdy malá holčička začíná poprvé chodit. A teď je zajímavé sledovat ve tvářích zúčastněných, jak na to jednotliví lidé reagují. A největší reakce je pravděpodobně u staré ženy, která údivem vstává z křesla. Tady vám promítám i přípravnou kresbu k tomuto obrazu, kterou máme taktéž ve svých sbírkách v galerii v Ostravě. A je dokladem toho, že než dokončil jakoukoliv olejomalbu Brožík, tak vytvořil opravdu nepřeberné množství různých přípravných skic, kde si ujasňoval nejen kompozici daných obrazů, ale i dynamiku nebo pohybovou stránku jednotlivých figur. A často hledal ten správný tvar, protože když se podíváte na tu kresbu trošku detailněji, tak to, co se odehrává ve tváři té staré ženy, rozhodně není nic pozitivního, je to spíš strnulá tvář, spíš přísného zaměření, ale na tom obraze se už objevuje v jejich rysech letmý úsměv. Takže tady dochází opravdu k tomu, že on postupně hledal ten tvar, nebo tu vlastnost v daném člověku a tu potom aplikoval teda na konečném díle. S Holandskem souvisí i to, že opravdu daný interiér je zobrazen se vším, co v té době pro Holandsko bylo typické, takže opravdu jsou zde zaznamenávány různé nábytkové kusy, ale i zajímavý třeba je motiv, bohužel tady to není vidět, motiv skleněné vázy objevující se na skříni nebo ten cínový talíř na zdi, který odráží světlo. Takže to všechno, jsou to takové vlastně taková malá zátiši, která jsou umístěna v konečném díle. Dalším dílem je třeba dětská toaleta. Tentokrát je to dílo, které není ve sbírkách v České republice, ale v Brooklynském muzeu v New Yorku. To je dokladem toho, že opravdu Američani tato témata zbožňovali, tyto žánrové výjevy, kde hlavně důležitou roli hraje rodinný život spojený s dětmi, jim byl velmi blízký a tuto tvorbu velmi rádi nakupovali. Takže opravdu doklad toho, že tady není nic kašírované, je to prostě příbytek, kde je nepořádek, protože tam, kde jsou děti, tam je chaos. A to všechno se opravdu Brožík snažil naprosto věrohodně zachytit. A to je to jeho mistrovství. To je ta osobitá nota, ta krásná živočišnost, která se v jeho tvorbě objevuje.
Návštěva ateliéru, samozřejmě potom už to byly i žánrové výjevy, které už byly mnohem takové reprezentativnější, komornější, takže tady dokládá to, jak to vypadalo při tom, kdy přišli lidé do ateliéru a snažili se zde vybrat dílo, které by si koupili. Tento obraz najdete v galerii v Plzni. A zajímavý je i tenhle ten v podstatě žánrový obraz, který může být ale souběžně i zátiším. Jmenuje se Pohled do ateliéru Jaroslava Čermáka. Dlouhou dobu si konzistorci mysleli, že toto plátno je pohledem do ateliéru Brožíka, ale nakonec podle data, kdy tento obraz vznikl, což je rok 1878, kdy Čermák zemřel, se přiklonili k tomu, že se jedná o Čermákův ateliér. On si, Čermák, jak jsem už říkala, si byl s Brožíkem velmi blízcí, si byli velmi blízcí. A Brožík v době, v tom roce 1878, určitě v Paříži neměl ateliér, který by měl vybavený takhle honosnými rekvizitami. Takže opravdu jedná se o Čermákův ateliér, ale je to pro mě taky jakýsi oslý můstek, abych vás uvedla do problému, že opravdu historický malíř, malíř historických výjevů musel být obklopovaný reáliemi doby, kterou maloval. Takže Brožík skupoval různé starožitnosti, už to byly různé kusy nábytku, ale i brnění oděvů, které potom si ukládal do ateliéru a když potřeboval do depozitu, když potřeboval, tak podle těchto reálí maloval. Tak, já se podívám s dovolením jenom na čas, ať vím, jak jsme na tom daleko. Další velmi zajímavý obraz je který vlastní galerie hlavního města Prahy tematicky zaznamenává pražskou defenestraci, která se uskutečnila v roce 1618 a prakticky jí začala 30letá válka. Nebudu se zmiňovat o historických podrobnostech, protože ty všichni určitě známe, ale je třeba tento obraz zmínit, protože byl zase jakýmsi předělem v kontextu Brožíkovy tvorby. Je to obrovské plátno, které má 4x5,5 metru skoro a opravdu tady vidíte na první pohled, že byl inspirován právě tím 17. stoletím a opět barokní holandskou malbou. Na tento obraz potom následně navazuje už komornější dílo, co dokonce opět ve fondu naší galerie. Ten má krkolomný název Polixena Zlobkovic chrání ve svém domě před pronásledováním královské místodržící Slavatu a Martinice. Takže jestliže v defenestraci při tom předchozím obraze nebo u toho předchozího obrazu byly tito místodržící vyhazováni z okna, tak tady došlo k tomu, že se zachránili, ani jeden z nich nepřišel o život a našli jakýsi dočasný azyl právě u Polixeny Zlobkovic v Lobkovickém paláci, který je nedaleko. A to je situace, kdy zbouřenci vedení Matyášem z Turnu, což je ta postava, tady tato, tak přicházejí k paní domu a žádají ji o to, aby vydala Slavatu s Martinicem. A protože Polixena opravdu byla velká katolička, o čem svědčí i to, jak je oděna, tak rozhodným gestem, který můžete vidět, dala najevo, že k tomu nikdy nedojde a že opravdu budou jejími hosty a nevydá je. Takže tady dochází k tomu, že opravdu dochází k jakémusi konfliktu, který je ale utnut už z kraje a Martinice se Slavatou byly zachráněni. Podle toho, jak jsou zobrazeny jednotlivé postavy, kdy tady dochází k jakýmsi emocím, tak by se mohlo zdát, že docházelo k jistým problémům a že opravdu zbouřenci usilovali o to, aby Slavatu s Martinicem získali, ale historie mluví o tom, že tomu tak zdaleka nebylo, že opravdu odešli velmi pokorně, s prázdnou a dokonce dovolili i Slavatovi s Martinicem, aby posléze opustili České království.
Takže tady dochází zase k jisté invenci, autorské invenci Václava Brožíka, kdy záměrně tady do jisté míry vyvolává konflikt na tomto plátně, aby ta historická malba byla zajímavější. Tak, tady jenom jsem vám chtěla ukázat, ale asi to nebude dost vidět. Opět jsem dohledala ve sbírkách galerie v Ostravě přípravnou kresbu k tomuto obrazu. Z níž je patrné, že pokud jde o kompozici, tak zde si byl už jistý, tady nic neměnil, ale dochází tady k takovým věcem, že tady je vidět, že je zobrazena postava s arkebuzou v ruce, která se už potom na výsledné olejomalbě neobjevuje. Takže tady je to, kdy Brožík vlastně při tom, jak si se snažil ujasnit, jak bude ten obraz vypadat, tak dochází u něj k jistému posunu a nakonec se rozhodl pro jiné řešení. Tady ještě další zajímavost, vidíte dobovou fotografii, která vznikla v roce 1899, tedy 2 roky před Brožíkovou smrtí. Brožík je tady zobrazen přímo ve svém pražském ateliéru, který měl v domě u rytíře Jana z Kramlíka na Novém Městě. A tady je vidět, tady je ten obraz Polixeny, o kterém jsem vám předtím povídala. Takže tento obraz měl v té době vystavený ve svém ateliéru, což je pro nás velmi milé. Tak. Opravdu miloval 30letou válku a danou dobu a věnoval ji několik svých děl. V Ostravské galerii máme i obraz Válečná porada, který není ovšem jediným tohoto druhu, protože jsem zjistila, že ve Zlaté Praze byl třeba publikován další obraz Válečná porada, který, jak vidíte, má úplně jinou kompozici. Takže to bylo téma, které ho dlouhodobě zajímalo a věnoval se jemu hned několika díly. Tak a teď už pojďme k vrcholným pracem Václava Brožíka. Já možná trošku zrychlím a některé slajdy, k některým slajdům se nebudu věnovat, protože čas je neúprosný. Takže vrcholným dílem Václava Brožíka je poměrně gigantické plátno s názvem Mistr Jan Hus na koncilu v Kostnickém, který vlastně vytvořil v roce 1883. Problém tohoto díla je, že si ho vytvořil sám o vlastní újmě, aniž se poradil se svým tchánem, Sedlmajerem. On o tom nevěděl a proto došlo v rodině k jakémusi rozkolu, protože Sedlmajerovi se nelíbilo, že věnuje velký čas a hodně energie tomuto dílu, u kterého netušil, jestli bude vůbec prodané. Prodané nakonec bylo a opravdu Brožík se jim velmi proslavil a vlastně definitivně, bych řekla, se usídlil v kontextu českého výtvarného umění. Tento obraz byl velmi důležitý pro dobu, kdy vznikl, protože zobrazuje opravdu okamžik, kdy Jan Hus v Kostnické katedrále je biskupem vlastně odsouzen k smrti, čemuž přihlíží císař Zikmund Liška Ryšava, trůnici v zadní partii obrazu a samozřejmě spousta dalších církevních hodnostářů. Je to velmi vyhrocená situace, pocházející z českých dějin. Tady se nechával Brožík inspirovat opět palackého dějinami a obraz byl vystaven na staroměstské radnici. O Vánocích na přelomu let 1883 až 84 a tenkrát byl naprostou bombou. Chodilo na něj se dívat spousta lidí, opravdu byl neskutečně oblíbený až tak, že velmi záhy vznikl poradní sbor, kde byli takoví velikáni jako třeba Tyrš, Rieger a další, kteří usilovali o to, aby tento obraz byl prodán vlastně do českých rukou, aby se stal majetkem Českého království, respektive Prahy. Sedlmajer, který zastupoval Brožíka, si tento obraz cenil částkou 60 tisíc zlatých. Brožík sám ze svého 10 tisíc dal, takže zbývalo vybrat 50 tisíc zlatých, což se dělo veřejnou sbírkou.
Takže opravdu Pražané nebo Češi se vlastně sbírali peníze na to, aby tento obraz mohl být odkoupen, což se jim nakonec povedlo a od roku 1890 vlastně visí na Staroměstské radnici. Vybírali se peníze různě. Vybírali se přes vstupné, kdy lidé chodili se podívat na tento obraz. Opravdu to byly zástupy, kdy víme o tom, že do Prahy jezdili takzvané divadelní vlaky, kdy lidé jezdili do divadla, ale souběžně takové jako drobná zastávka ještě před divadelním představením bylo, že navštívili Staroměstskou radnici a podívali se na toto dílo. A zároveň vlastně vznikly i, jak můžete vidět tady z dobového tisku, reprodukce tohoto obrazu, které taktéž dokonce i s podpisem autora byly prodávány za jistou částku. Takže tím se vlastně ta sbírka dávala do pohybu a ty peníze se nakonec opravdu vybraly. Tady jenom zase maličkost, Ostravská galerie vlastní obraz studie mistra Jana Husa, což je vlastně zase přípravná olejomalba studie k tomu výslednému obrazu. Tak a pandámem k Janu Husovi je obraz s názvem Volba krále Jiřího z Poděbrad na Staroměstské radnici v roku 1458. To už byla opravdu zakázka přímo města Prahy, která si toto plátno objednala u Brožíka, protože v roce 1898 se slavilo 440. výročí od tohohle aktu, kdy Jiří z Poděbrad byl zvolen českým králem. Oba dva ty obrazy, byť jsou součástí Staroměstské radnice, tady můžete vidět, jak to vypadá v reálu, tak samozřejmě i oficiálně patří do sbírek Galerie hlavního města Prahy. Brožík pracoval i pro významné státní veřejné instituce, jako bylo Národní muzeum, Národní divadlo. V Národním muzeu vytvořil dvě, v Panteonu Národního muzea vytvořil dvě lunety. Tady vám promítám lunetu, která zaznamenává Jana Amose Komenského, když předává svoje didaktické spisy mecenášům v roce 1657 a druhou lunetou je téma Karla IV., kdy zakládá Karlovu univerzitu roku 1348. Jsou to zase obrovské olejomalby, které opravdu vznikaly poměrně dlouhou dobu. Mají velikost 154x300 cm, takže nejsou to žádní drobečci. Zajímavé je, že Karel IV. Je nástěnou malbou, ale tenhle ten druhý obraz Jana Amose Komenského je takzvanou marufláží. To znamená, že vznikl v ateliéru a následně byl převezen na dané místo a nalepen na zeď. Jo? Takže v tomhle je naprosto výjimečný. Byla to obrovská práce, kdy na ní už Brožík úplně nestačil sám, proto víme o tom, že spolupracoval se svým velmi blízkým spolupracovníkem a žákem v jedné osobě, jímž byl Jan Skramlík. Pro Národní divadlo tudíž se stal vlastně i, nebo je považován za malíře generace Národního divadla. Vymaloval tři obrazové vlisy, které byly umístěny do královské lóže a tematicky zpracovávaly dobu Přemyslovců, Lucemburku a Habsburku. U těchto obrazů je zajímavé to, že byť vznikaly pro Národní divadlo v Praze poté, co vyhořelo a začalo se obnovovat, tak tyto práce nebyly malovány v Praze, ale v Paříži. Takže tam tyto zase megalomanské obrazy byly dokončeny, srolovány a transportovány do Prahy, kde, aby se obnovil jas jejich barev, tak byly potřeny bílkem a následně umístěny na místo určení. Teď bych se ráda zmínila o několika unikátech v kontextu Brožíkovy tvorby, protože opravdu se tyto malby u něj velmi neobjevují často, řekla bych, že jsou opravdu jenom jakýmisi solitéry. Je zajímavé, že se nikdy nebo velmi málo věnoval náboženské malbě, takže známe třeba obraz
zase z Galerie hlavního města Prahy Narození páně, který je takovým jako unikátem. Samozřejmě existuje k němu zase několik samostatných studií a přípravných kreseb, ale olejomalba je to jenom jediná. A vidíte, že téma Narození Ježíška je tady spodobeno v ryze českém prostředí. Je to česká krajina s českými reáliemi, o čem svědčí i ta postava hráče na dudy, kterou můžete vidět zcela vlevo. Taky nejsou u Brožíka častá zátiší jako samostatné téma. Většinou zátiší umisťoval do svých obrazů jenom jako sekundérně. Nicméně toto zátiší s ovocem a konvicí z roku 1896 je v současné době v soukromé sbírce a v roce 2016 bylo vydraženo za téměř 2 miliony korun. A je tady zřetelná právě inspirace Brožíka holandskou barokní malbou, což je patrné už od prvního okamžiku. Jinak je tomu u Macešek, což je obraz, který vlastní Západočeská galerie v Plzni, to už jsou 90. léta, kdy je vidět, že Brožíkův rukopis už se uvolňuje a přetransformovává do jiné polohy. Ale bohužel k té transformaci definitivní už potom nedošlo, protože Brožík nečekaně v roce 1901 skonal. Tak, posuneme se. Brožík velmi rád cestoval. Několikrát navštívil Španělsko, ale byl samozřejmě i v jiných zemích, ale nejraději zůstával v Paříži nebo ve Francii, kdy si oblíbil hlavně oblast Bretaně a Normandie. Tady byl velice šťastný, protože tady čerpal další klid a inspiraci. Musíte si uvědomit, že tím, jak získával čím dál větší renomé v rámci Francie, ale i Českého království, neustále byl někam zván, hrnuli se na něho zakázky a on opravdu nedokázal říkat ne. Ty zakázky nebyly jednoduché, byly to obrovské plátna, které opravdu mu brali spoustu i fyzických a duševních sil, takže jeho fyzický stav se velmi horšil. A to, že mohl pobývat jistou část pravidelně na venkově, bylo pro něj vysvobozením. Takže i když tam také pracoval, tak ty jeho práce vznikaly většinou ne na zakázku, ale jenom z čisté radosti a až následně potom byly prodávány, což byl samozřejmě úplně jiný druh tvorby, než když musíte něco udělat, protože takové bylo zadání. Opravdu Václav Brožík byl čím dál více nemocný, trpěl Meniérovou nemocí, což je takové velmi nepříjemné poškození vnitřního ucha, kdy člověk trpí tím, že mu píská v uchu, motá se mu stále hlava, trpí nevolností, má tlaky v uších. Tím se samozřejmě na to nabaluje i to, že je čím dál víc vyčerpanější, protože špatně spí a tak dále a tak dále. Takže opravdu je to choroba, která se nedá léčit nebo v té době nedala léčit a to, že trávil nějaký čas vždycky na venkově, tak bylo pro něj velmi osvobozující. Takže i tam, jak jsem říkala, maloval, velmi často zachycoval tamnější krajinu, ať už to byla krajina jako taková, nebo krajina, do které je nějak zakomponována figurální stafáž, kdy zaznamenával místní obyvatelstvo venkovské, hlavně při práci nebo i v době odpočinku. A tady byl hodně inspirován Milétem. Jo? Takže teď vám tady třeba promítnu pár prací. Toto je krajina v Normandii zase z ostravských sbírek, která vznikla kolem roku 1885, a velmi krásným způsobem tady Brožík zaznamenal vlastně západ slunce. Jo? Takže dokázal samozřejmě zaznamenávat krajinu v různých ročních, ale i denních obdobích. A jsou to velmi, říkám, sugestivní olejomalby. Tady právě je ukázka toho, kdy zobrazoval lidi venkovany při práci a i tady vytvářel jakési pandámy. Dokladem toho jsou dvě práce, které vlastní zase Galerie hlavního města Prahy. Je to Cesta do polí a Návrat z pole. Jo? Takže zase skvělým způsobem zaznamenává nejen krajinu, ale život i v dané oblasti, to, jak lidé vlastně se oblékali,
jakým způsobem prostě vypadala venkovská architektura a tak dále a tak dále. Brožíkovo dílo se objevuje i na známkách, což možná jste si neuvědomili, ale je to tak. Dokladem toho je tady tento krásný obraz s názvem Pasačka husí, kterou najdete v Národní galerii. Tento obraz, i když byla to varianta většího plátna, tak koupil už císař František Josef I. na jubilejní výstavě v Praze v roce 1891 pro obrazárnu Společnosti vlasteneckých přátel umění, z které se následně stala Národní galerie. A v roce 2001 tento Brožíkův obraz se stal motivem i pro poštovní známku, která byla vydána v rámci 150. výročí Brožíkova narození. A další poměrně vzácnou známkou je tato známka, na které vlastně se objevuje kresba Brožíkova obrazu Kryštof Kolumbus na dvoře španělském roku 1492. A je to 5-centová známka, která byla vydaná právě zase při příležitosti 400. výročí objevení v Ameriky. A co je zajímavé, byla vydána ještě za Brožíkova života a byla to první známka, na které se uplatňuje nějaký český obraz, která byla vydána v Americe. Takže má to tohleto prvenství. Tak, další pasačka sedící na kamenité stráně, opět z Galerie hlavního města Prahy, po případě děti v Bukovém lese. Opravdu ty dětské motivy se u něj objevují v kontextu té krajinomalby velice často, protože to byl velmi oblíbený námět, který v té době se velmi snadno prodával. A tady bych chtěla zmínit studii sedící ženy se džbánem. Tak jenom pro vaši informaci, nádherná záležitost, jak propracovaností, tak pokud jde o barvu a světlo, která je pouhou studií, ale přitom by mohla být už konečným samostatným dílem, jak mi určitě dáte za pravdu. Václav Brožík se roku 1893 přemístil na delší dobu do Prahy, protože se stal profesorem na Akademii výtvarných umění a souběžně potom byl i několikrát zvolen rektorem. Takže střídavě žil v Praze a v Paříži, většinu času v Praze pracoval, tam si přemístil veškerý svůj ateliér a do Paříže potom jezdil za rodinou a v podstatě je už jenom odpočívat. Tady jenom pro ukázku, našla jsem v rámci sbírek vlastivědného muzea v Šumperku studijní průkaz Adolfa Kašpara, na kterém je Václav Brožík podepsán jako rektor akademie. On opravdu byl čím dál úspěšnější i po té sociální nebo společenské stránce a vrcholem toho všeho byl asi rok 1896, kdy byl jmenován členem Francouzské akademie, což bylo prestižní ocenění, kdy členy této akademie bylo vždycky jenom 40 vyvolených reprezentantů z oblasti věd a umění a tento počet byl stabilní, takže vždycky musel někdo umřít, aby mohl být nahrazen někým jiným. A Václav Brožík dostal tuto možnost, toto obrovské ocenění v roce 1896 jako první Čech a dosavadní poslední Čech v historii. Nicméně on byl velice skromný a když sám sebe zobrazoval, tak rozhodně ne z metály, ale jak tady vidíte, tak se štětcem v ruce. Jeho přelomovým plátnem byla tato olejomalba, kterou v současné době najdete ve vídeňském Belvederu. Je z roku 1896 a jmenuje se latinsky Tufelix Austria Nube a zaznamenává vlastně den, srpnový den v roku 1515, kdy se propojila přes sňatky Habsburská a Jagellonská dynastie. Takže dochází tady k vlastně sňatkové politice, kdy Habsburkové upevnili svoji moc v rámci střední Evropy. Je to opět obrovské plátno, které má 5,5 až na 7,5 metrů a ve vídeňském Belvederu je vnímán opravdu jako velice prestižní záležitost. Stejně jako u nás třeba Jan Hus, tak Rakušané se podobným způsobem dívají na toto plátno.
Nebudu se o něm už zmiňovat více, protože čas opravdu bohužel kvapí. Nicméně, ještě chci říct jednu věc. Toto plátno bylo i lidsky pro něj velice zajímavé a důležité, protože zadavatelem tohoto obrazu byl sám císař František Josef I., protože se blížilo výročí 50 let, kdy nastoupil na trůn. A proto si toto plátno u Brožíka objednal a byl s ním natolik spokojený, že mu potom udělil šlechtický titul. Takže od té doby se Brožík i v české literatuře objevuje jako Václav von Brožík. Takhle je to jeho jméno přepisováno. Tak a opravdu takovým nejposlednějším plátnem, které zůstalo nedokončeno, aspoň plátnem historického charakteru, je obraz s názvem Císař Ferdinand I. mezi svými umělci. Zadavatelem tohoto obrazu byla tentokrát Společnost vlasteneckých přátel umění, takže společnost, která měla na starosti vznik galerie moderního umění, potažmo potom Národní galerie. V té době právě se o tom hodně mluvilo, takže téma tohoto obrazu bylo jasně dané. Tady dochází k tomu, že je tady zobrazen vlastně císař Ferdinand I. se svojí svitou, který předává zástupcům umělců vlastně glejt, nebo jakýsi jako si doklad toho, že vlastně mají jakási práva, což se fakticky stalo za jeho vlády. Tady tento obraz uvažoval Brožík o tom, že bude buď situován do exteriéru, kdy tady vidíte přípravnou olejomalbu z Národní galerie, anebo do interiéru. A nakonec se rozhodl pro tu interiérovou formu, kdy vlastně dominantou architekturou, byť v pozadí, je letohrádek královny Anny. Dále tady můžete vidět i fontánu, zpívající fontánu. A zajímavá je i postava dámy sedící v křesle, kterou tam vidíte taky a tady ji vidíte na samostatném obraze. To je císařovna Anna, manželka Ferdinanda I. I tady vlastně Brožík pracoval velmi volně s fakty, protože když se nad tím tak zamyslíte tak a podíváte se do různých historických podkladů, tak císařovna Anna zemřela už v roce 1547 a letohrádek královny Anny byl dokončen až na počátku 60. let téhož století. Takže nikdy nemohlo dojít k tomu, že by Anna seděla a dívala se zálibně na vystavený letohrádek královny Anny. Takže tady opravdu dochází k jisté interpretaci autorovi, která je samozřejmě není pravdivá, ale prostě Brožík to tak potřeboval, takže tímhle způsobem vlastně kompozičně tento obraz takhle vytvořil. Není ovšem dokončen, je to opravdu poslední plátno, které zůstalo nedokončeno, by to tak nemusí vypadat, ale v té době už mu Brožíkovi opravdu definitivně ubývaly síly, čehož dokladem je třeba i to, jak jsem tady našla noticku v Lidových novinách, kdy už v roce 1894, tedy 7 let před smrtí, Brožík odmítl svoji účast v porotě na výstavbu Husova pomníku a vysvětloval to, že pro nějakou nervovou slabost. Takže opravdu přejezdy mezi Prahou a Paříží ho velmi vyčerpávaly a proto už mu nezbývaly síly na další tvorbu a další společenskou činnost. Zemřel pár týdnů po svých 50. narozeninách 15. dubna v roce 1901, kdy jeho pohřeb byl celospolečenskou událostí, jak můžete vidět na dobové fotografii, které se účastnila opravdu celá Paříž byla velmi početně prostě tato událost zastoupená. Smuteční řeč vedl nejen starosta Paříže, ale i předseda Francouzské akademie a za českou stranu se s Brožíkem rozloučil malíř Alfons Mucha, který byl taky profesorem na Akademii výtvarného umění v Praze
ale hostujícím profesorem, který fakticky žil v Paříži a vlastně učil z Paříže své žáky. Pokud jde o Brožíka, tak jeho přání bylo být pohřben v Paříži, takže jeho hrob najdete na hřbitově Montmartre. Tady vidíte jeho fotku na foto, teda jeho hrob na fotografii. Náhrobní deska je ozdobena Brožíkovou bystou, která vznikla ovšem ještě za jeho života v roce 1885 a jeho autorem je sochař Tilgner. Žena Františka Václava Brožíka se podruhé vdala v roce 1908 a dožila se úctyhodného věku 83 let, kdy zemřela v roce 44 a je pohřbena v podstatě ve stejném hrobě, stejně jako obě jejich děti, Moris i Olga. Co se týče pozůstalosti Václava Brožíka, tak hlavně ta pražská, tak ta byla odhadena sochařem Josefem Modrem, sepsán byl pozůstalostní inventář, který čítal přes 280 položek, byla vyčíslena na více než 40 000 korun a nakonec se ji ujal a odkoupil ji za větší částku 60 000 korun císařský rada rytíř Václav Bedřich Špaček ze Štarburgu. Což bylo dobře, protože jinak samozřejmě by se ty věci různě rozprodávaly pod cenou, což by bylo nevýhodné, takhle zůstaly všechny na jednom místě a v roce 1914 byla tato Brožíkova pozůstalost odkázána Praze, konkrétně Galerii hlavního města Prahy. Takže na mnoha Brožíkových obrazech najdete tuto pozůstalostní pečeť anebo pozůstalostní razítko, čehož dokladem jsou i kresby, které vlastníme v Galerii výtvarného umění v Ostravě. Máme ji přes 40. Žádná z nich není signovaná, ale o jejich pravosti nás právě ubezpečuje to pozůstalostní razítko, které se na mnohých z nich objevuje. Takže co říct závěrem? Václav Brožík opravdu prožil velmi hodnotný život, plný, byť ze začátku plný zvratů, ale nenechal se ničím ani kým odradit, prostě šel si striktně za svým snem a dokázal si ho velkou měrou naplnit až tak, jak asi ani sám nedoufal. Byl milovníkem tradicionalismu, akademické malby, historických témat a v podstatě zůstal opravdu neustále mentálně i profesně v druhé polovině 19. století. Neposouval se nijak dál, ale bohužel už se chýlila doba, kdy 19. století končilo a začínala nová éra, s kterou souvisel i přerod jakýchsi uměleckých dějin, kdy tradiční umění bylo vyměněno moderním uměním, začal se objevovat impresionismus, ale později i symbolismus a secese a historismus, tak jak ho tvořil Václav Brožík, už začal být anachronní a zastaralý. Takže v podstatě, i když to zní teďka možná vulgárně, rozhodně to tak nemyslím, Václava Brožíka měl Pán Bůh rád i v tom, že mu dopřál odejít v době, z tohoto světa v době, kdy opravdu ještě byl na vrcholu svých sil a jeho tvorba byla oceňována, protože o pár let později už by upadl určitě zapomnění, což se taky stalo, protože opravdu Brožík tím, jak začalo to 20. století, které bylo mnohem rychlejší a průraznější v kontextu výtvarného umění, tak jeho tvorba byla čím dál méně známá a to byly tendence, které se držely celé 20. století a v podstatě jsem moc ráda, že teď v roce 2003 proběhla v Praze právě velká retrospektivní výstava, což už je samozřejmě 17-18 let, ale která připomněla Václava Brožíka a díky ní se zjistilo, že opravdu je to velmi kvalitní autor, který má lidem co nabídnout a najde si své obdivovatele i v dnešní době, což si myslím, že on sám by z toho měl obrovskou radost a určitě si naši pozornost zaslouží, protože to byl člověk, který opravdu v kontextu nejen českého, ale i evropského výtvarného umění dokázal mnohé.
Já se s váma loučím, děkuji vám za pozornost a už za týden se s váma budu těšit znovu na viděnou. Tentokrát si budeme povídat o životě a tvorbě ostravského sochaře Vladislava Gajdy. Setkáme se 31. března, tedy ve středu opět v 5. Opatrujte se. Naschledanou.